Ocitli jsme se v krásném a tradičním železářství. V tomto regionu již dlouho působícím a nesoucím jméno železářství Charouzek. Toto železářství jako druhá generace vede a tu historii sebou nese můj kamarád Zbyněk Nussbauer. Zbyňku, když jsme spolu poprvé mluvili o tom, že bychom spolu udělali nějaký video na téma pojištění, tak se ti do toho moc nechtělo. A teď se něco změnilo, že jsme se domluvili, že bychom to video mohli udělat? Tak já jsem přemýšlel, o čem bychom se v tom videu spolu bavili, protože my jsme sice spolu, vlastně spolupracujeme už dlouho v oblasti pojištění, ale my jsme neměli žádnou pojistnou událost, naštěstí. A teď se nám to naschromáždilo. Teď se nám to podařilo hned dvě na jednou, takže teď teda už se máme nad čím bavit. Takže se máme nad čím bavit, ale my pojistné události ponecháme Jasně. na jindy, třeba si o tom popovídáme jindy. Ale mě by spíš zajímalo, proč si v určitý fázi svého podnikání se rozhodl, že budeš spolupracovat s námi jako s makléřskou firmou a ne s jednobarevným zástupcem pojišťovny nebo nějakým jednobarevným pojišťovacím zprostředkovatelem. Tak já jsem si přinesl ze svého minulého zaměstnání nějaké zkušenosti, kde samozřejmě to byla větší firma, takže ta spolupracovala s makléřem a tam jsem pochopil vlastně ten rozdíl mezi obchodním zástupcem konkrétně jedné pojišťovny a pojišťovacím makléřem. Obchodní zástupce jedné pojišťovny se stará, nebo zastupuje zájmy té pojišťovny. Jo, v podstatě kope za ní, chce jako pro tu pojišťovnu. Má svůj tým, přesně tak. Kdežto ten makléř, tak jeho zákazníkem a jeho tím, za koho on kope, je vlastně ten zákazník. Protože on má portfolio pojišťoven a podle potřeb a požadavků toho klienta vybírá tu správnou pojišťovnu. Takže ti vyhovuje takový to, že zvedneš telefon, zavoláš nám a my tě s nějakým způsobem zkontaktujeme a fungujeme jakoby z té naší strany poměrně, aspoň si teda myslím, rychle. Přesně tak, má to v podstatě dvě oblasti. Jednak to, o čem jsem mluvil, že vlastně ty pro mě dokážeš, protože máš těch nabídek několik od různých pojišťoven, tak pro mě najdeš to optimální. A to je druhá věc, o které ti teďka mluvíš. Já nerad papíruju, nemám rád takový to vypisování žádosti a tak dále. S tebou jde všechno jako velice hladce, v podstatě hlavně po telefonu. Zavolám, mám nějaký problém, jak to vyřešíme. Drtivou většinu vyřešíš ty nebo tví lidi sami, já nemusím v podstatě nic. A když pár drobností, tak... Takže ti vyhovujeme jako jeden partner. Přesně tak. Já mám rád co nejvíc jedné ruky. Jo? To znamená nemít desítky partnerů, ale mít jednoho, který potom to obospodaří hodně. To nás hrozně těší. My jsme taky rádi, že jsme získali tě jako partnera a získali jsme tě jako klienta. A zároveň teda budeme se snažit, aby jsme ti co nejdýl vyhovovali. A pokud vás zajímá způsob naší práce a naše služby, tak se s důvěrou podívejte na naše webové stránky, kde to máme popsáno.